Ahoj, děti! Začínáme stranu 46 nadepsanou D9. Je to stránka věnovaná nakupování, a my začneme prvním cvičením. Přečteme zadání společně, ano? Prohlédni si obrázky. Přečti a vyřeš úlohy. Graficky je znázorní. Vybarvením, a škrtáním mincí. Jdeme prohlížet obrázky. Tak obrázky, jsou tady obchody, obchod u Matýska, potraviny a obchod u Skrblíka a tady ceny mléka, limonády. Také, to určitě ještě budeme potřebovat. Přečti a věřeš úlohy, tak se pustíme do té první. Jitka měla 13 korun a Koupila jeden litr limonády v potravinách. Kolik korun jí zbylo, automaticky si beru pravítko a už podtrhávám barevně otázku. Kolik korun jí zbylo. Tak a teďka jdeme doplňovat zápis. Měla Jítka měla, tady je informace, 13 a korun, to je tady předepsáno. No a já bych mohl hnedka znázorňovat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, to máme v peněžence a zrovna to udělám i tady v tom měšci. Tak já to vemu po dvou. 2, 4, 6, 8, 10 a má jich mít 13. Tak 10, 12 a ještě jedna, 13. Takhle. Tak zaplatila. Aha, a počkat. Litr limonády v potravinách. Tak jdem na ten obrázek. Potraviny. Litr limonády. Tady už to mám, 9 korun. Tak, napíšeme, 9 korun. Takže když zaplatila, tak musela dávat peníze bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi, bez osmi, bez devíti. No a v měšci, ha, bez devíti. 2, 4, 6, 8 a ještě korunu. 9. Tak výsledek tady je vidět, takže zapíšeme ještě příklad. Měla 13 a vejdou se mi sem jednotky, ale jo, korun. Zaplatila minus 9 korun. Rovná se 4, tady taky 4, to my víme. 4. Koruny. Tak a jdeme na otázku ještě jednou, kolik korun jí zbylo. Jí zbylo čtyři korun. Ne, čtyři koruny. No a ne jí zbylo. Hm. Kdo je to jí? Jítka. Jítce. Ne, zbylo, zbyly čtyři koruny. Tak tady si s tou odpovědí musíme trošku pohrát. Takže jítce. Jméno a začátek věty, velké písmeno, jít. C. Zbyly. Tady je tvrdé a tam bude také tvrdé. Na konci zby. protože koruny. Čtyři koruny. Tak. Tečka na konci věty. Jsem zvědavý na řešení. Ano, ano, tady to je bez jednotek, ale výsledek stejný. Jít se zbyly čtyři koruny, když už máme ty zkratky. Já bych to tady používal pořád. Znázornění tady, tady vlastně to samé podobné, těch variant bude hodně. Tak, to byla první slovní úloha, a v dalším videu se podíváme na další slovní úlohu.